Tak si možná trošku podívejme na vás, pane Saňáku, tím, že jste v tomto týdnu se stal hlavním trenérem Sigmy. Překvapilo vás to? Jo, bylo to překvapení, nečekali jsme to, nebo bylo to prostě vlastně během minulého pondělka, vlastně v pondělí se to událo, takže byl to rychlý, nečekaný. Jakým způsobem jste si to vyhodnocovali třeba i s Václavem Jílkem, ten vlastně jeho konec, řekli jste si, že fajn, tak teď to zkus ty, nebo jak tohle to probíhalo? Víceméně tak to vlastně bylo, když on se přišel jako z vedení, jo, že prostě jako skončí a že to mám ty dočasně víc já, k čemu mě popřál a řekl, to dělám a víceméně to, do jaké situace jsme se dostali, jsme vyhodnocovali celou dobu, takže vlastně vím, co nás jako trápilo, co jsme se snažili vylepšit, zlepšit, aby jsme tu šňůru prostě přerušili a vidíte to prostě, my si proto musíme jako Sigma dojít, takže i teď jsme remizovali, ale minimálně musíme opravdu každým soubojem, každým zápasem si proto dojít, takže ono to je prostě dlouhodobého hlediska spravedlivý, prostě teď se nám to nepovedlo, jako týmu je to normální vývoj a prostě bohužel Vence to jakoby musel skončit. No. Když se vlastně zeptám na to, vy jste se to snažil hodně jakoby házet do pozitivna ty výstupy po tom zápase. Cítil jste, že je tam opravdu potřeba něco hodně změnit, ještě i s tím, že vlastně jste tam přišel na tu pozici z role asistenta, takže aby ty hráči trošku jako přepli v hlavách jako ve spoustě ohledů? A tak je to asi běžný, že prostě z asistenta jako z trenéra, prostě to jste trenér, se dostáváte do pozice jakoby kouče, že jo? Protože jako trenér hlavně musíte manažerovat nejenom tým, manažerujete nebo snažíte se pomáhat hráčům, kteří nehrajou, realizačnímu týmu, řídíte to, prostě to je jiná, zcela jiná role, tak prostě zkrátka, když je člověk asistent, tak prostě je trenér, snaží se dbát na ten tréninkový proces a tak dále, na rozvoj a jako hlavní trenér máte zase jako jiný trošku úlohy. To, že jsem jako to pozitivně, já jsem tam viděl opravdu to, co jsme chtěli vidět, to, že samozřejmě to není vyladěný, nebo že to ne, ale dbal jsem na to, aby opravdu ty hráči, aby jsme se s ním snažili pomoct, aby ze sebe dostali tu energii, protože bez té vášně nasazení to prostě nejde a to se nám v posledních zápasech prostě předtím nedařilo. Je to trošku i návrat jako k takovému, řekněme, techničtějšímu fotbalu, jako, protože i tím, jaký typ hráčů tam byl nasazený do toho zápasu a jaký fotbal jste se třeba snažili, tak jsem to tak četl. To nebylo, jako my jsme nebavili se o tom, že bychom chtěli hrát techničtěji. Naopak jsem se třeba dostal tu otázku na tu obranu. Myslím, že jsme reagovali i trošku na Bohemku, protože ty jejich halbeci vysoký, velký, soubojový jsou nepříjemný. Vůbec celkově Bohemka je nepříjemný soubojový tým, ale ne, myslím si, že to máme hráče, skladbu mužstva, jsou tam technický hráči, ano, Martin Pospíšil a tak dále, ale prostě chceme, aby ten každý hráč se cítil prostě co nejlíp a aby dokázal podat prostě co nejlepší výkon a ten výkon se skládá nejenom z technického, to by v české lize jsme neuspěli ani ve druhé lize nikde, prostě to, myslím, že soubojovou musíme zlepšit a prostě více o to rvát, no a prostě vykašlat se trošku možná na to, že se nám jakoby nedaří, no a protože jinak z toho není cesta ven, takže spíš na tohle jsem se snažil a to, že jsem pozitivní, to věřím, že si udržím, protože proto to děláme, že jo, protože fotbal je úžasná věc, baví nás to a chceme, aby to bylo pozitivní, protože si myslím, že třeba i to, co, když se vrátím k tomu derby, to, co přines nejenom Jindra Trpíšovský, ale i Brian Priske, tak oni jsou pozitivní, když to vemu, nejsou to žádný, že by někde nadávali nebo jako byli negativní, takže to si myslím, že pojďme si to spíš zlepšovat. No. Vnímal jste ale na druhou stranu i tu diskuzi okolo Sigmy, která panovala teďka v tom týdnu a máte pocit, že se potřebovali v tom celém klubu trošku pročistit vzduch? No samozřejmě jsem to vnímal, tu diskuzi nevnímal to jenom teď, vnímal to celou dobu. Myslím si, že to je hodně o takové zvláštní deziluzi, nebo já bych to řekl, nikdo, já nechodím v botách, vedení klubu nechodím v botách jiných lidí a prostě hodit to na někoho, mít nějakého viníka je strašně jednoduchý a myslím si, že spíš jde otázka možná komunikace, ale určitě to nebylo to, že by se pročistil vzduch, to nebylo vůbec potřeba, jako co se týče venci nebo něčeho, to vůbec ne, to, ale myslím si, že debaty kolem té atmosféry, kolem Sigmy mě a myslím si, že hodně lidí trápí a podle mě to nikam nevede, takže podle mě je lepší si sednout ke stolu a říct si teda, kdo co má, a než jako to řešit jako někde jinde, no, za mě, jako, ale myslím si, že to je třeba problém jako té atmosféry kolem Sigmy a jak já jsem říkal i, myslím, že jsme se bavili vlastně v klubu, že prostě my musíme začít makat společně, myslím si, že klub nikomu nedluží, co se týče hráčů, funguje to, prostě máme nějaké možnosti, nemáme majitele, když to řeknu, já za sebe jako trenér nemáme majitele, sportovní vedení za poslední dobu, když to řeknu, musí prodávat hráče, aby ligový fotbal v Sigmě byl, protože není ten nějaký sponzor velký, takže, ale myslím si, že kdybychom se bavili s vedením klubu, s Láďou Minářem, tak ten by nás, nebo všichni ostatní, kteří by řekli, jak to je složitý z jeho pohledu a určitě to složitý i z pohledu fanouška, když se na to dívá, protože fanoušek zaprvé v Olomouci je náročně po těch letech pana Brücknera a tak dále a to, co se hrálo a za další chce taky třeba odpovědi, takže za mě je to strašně důležité, aby spíš možná nastala diskuze a troška pochopení na všech stranách, a protože tohle za mě nikam nevede. Když jsem mluvil ještě o Karlu Brücknerovi, ještě předtím, než se dostaneme zpátky k zápasu, bylo to plánované, nebo to teďka vyplynulo vlastně i z té situace, že jste se třeba chtěli potkat předtím, než budete vést první zápas? Ne, to vůbec nebylo plánované, já jsem byl už vlastně ve sprše po tréninku, kdy mě volali z vrchu, pojď si nahoru pro požehnání, a pan Brückner nebyl, nevím, já jsem ho neviděl na stadionu, ale spíš jde o to, že v útrobách stadionu se udělala krásný jako zeď z obrazy tří legend trenérských, kde je pan Brückner, pan Máčela a pan Uličný, a vlastně lidé z klubu chtěli panu Brücknerovi ukázat tenhle obraz a při té příležitosti mě zavolali, takže jsem se rychle oblík a vazal jsem nahoru, málem jsem se rozklepal, když jsem pana Brücknera viděl, protože i to, že jako prostě je to osobnost, ta aura, je to už, a bylo to pro mě opravdu skvělé setkání.